Jan Matějka, ještě loni kapitán šumperského týmu, teď se zkouší zakončit a málem se mu to povedlo. A jen tak, že se mu ji povedlo utěsnit. Kovařík, Naša dobře vymazala, ale ten měl těžké zpracování puku a nakonec přeci jenom zvládl vystřelit. Ten hokejista přišel do šumperka na hostování, ale pozor na tuhle šanci a výborně lakosil, stačil ten pravý beč, ten puk rozehrají dopředu. A tady už ale chybují a vymazal, může jít na bránu, těsně minul, jenom minule proti Porubě. To šumperci vyhráli, první třetinu 4-0 a tady velká šance, kterou využívá Radek Fischer. A tady velká chyba Ostřanský. To strašně riskují při nahazování puk do středního pásma Vachutka. Jenom trefil ruku proti hráče, než je dorážka a Haloda jen tak udržel ten skákavý puk na brankovišti. Opustil puk na jíždí, tam znovu Kovařík. Ale ten puk nedostal, ještě dorážka a Kožánek hledá někoho volného, našel na modré čáře obránce, ale ten minul. Kadlec to zkouší sám, ale neoklamal, skýbal, ale jeho nahrávka. Tady je rychlý průnik Petra Jurči, bývalého šumperka, který to na dvakrát zkusil, výborně lakosil, který se kvůli tomu musel vrátit do středního pásma. A jenom takové lehké nahození na lako. Jenže nikdo nečekal na dorážku. Romančík, Romančíková střela hodně nad, tak uvidíme, jestli se třeba dočkáme dnes, teď ale končí první třetina, šumperky vyhrál 1-0, takhle stává Osanský, je sám na bránu, Osanský to zkusí, ale nepřehodí. Vachutka má tam prostor a může pálit, také to udělá a výborně Hauda. Ten má vymazala, ten už měl pálit ještě, ale počkal, skrybal. Ne, draci budou muset střílet, Žan tam přitlačil soupeře za bránou, ale nestačilo to k tomu, aby ho obral opuk. Žilek a pozor, lakosil ten kukou sice chytil, ale ještě tam nasadí dorážky a podívejte se na tu mantinelu, pomáhá mu Králík. Tohle bylo už zahrané, jako v minulém zápase s Porubou, kdy na konci hostům uletěly nervy a znovu Milan Ostřanský dnes po několikáté míří sám na bránu, teď zase faulovaný. A další spory faul. Zase Hrojniští úspěšný nám. Teď ale 3-2 na druhé straně, Bažan tam má volného Fischera a gól! Druhá branka Radka Fischera v zápase a tahle formace je dnes famózní. Vymazal Kovařík, ale Kovařík jeho střela a těsně na dvorní tyčku. Jeví se. Dobře si ten puk stáhl, ještě gól! Lukáš Králík a Petr Gevise předvedl nádhernou přihrávku a ten... Další nahození a Haldovi ten puk málem vypadl. A tady samostatný unik Jakuba Skýbala, jenže... Ale musí si dát pozor, aby to nebylo až moc a nedostal 2 minuty. Za nedovolené bránění. Takový kotouč. A Ostřanský znovu a tohle už jsem snad na pocití, ještě ale šance Léčky a je to gól! Jakub Léčka zvyšuje na 4-0 a tahle formace. Je 2-1, Půholí a Vachutka přečíslení, ale Vachutková nahrávka se vymazal. A znovu samotný Vachutka, výborně tu bude Jakub Kadlec na trestné lavici, tady pozor na Matějku, už je sám předla kosilem, jenže teď nikam nespěchají, budou se soustředit hlavně na obranu, jenže teď chyba Seidla, výborně na kosil, ten nespochytal. Vybalám i vymazalem, kdy tam Seidl chytal hodně tvrdé rány, u domácí lavičky tvrdá, ona to byla tvrdá, ale každopádně minula bránu, teď to zkusí Ložánek sám a zase jenom připravit. Tady je Ostřanský dnes po několikáté funíku, zatím ale není sám, musí hrát nahrávku. Vinel pomůže mu, vymazal. Je tam také Kovařík před brankou. Řezáč, jeho pecka a gol, to nebude. To vypadá Řezáč, tak to je pořádný, tak očuperka téhle přesilovce ještě třeba vymazala. Michal, tak teď jsem to zakřikl, protože tam hosté srazený Vachutku. Řezáč, vymazal. A ten pušel těsně. Řezáč a jeho střela, jenže za... Šumperští mají problémy najít mezírku, kudy vypálit, na to, že se hraje penalty, tak tam nemají...
sražený, už si na něj dávají hosté pozor, hned dva. Nebudou hosté pálit. Žilková střela, ale trefil jenom Vymazala, ten může jít dopředu, ještě se mu vzadu nabízí. Nováříka, Vymazal, posune na Kovaříka. Poslední dvě minuty třetí třetiny. Výborně Lakosil, ten si dnes říká, že po pravé straně se hledá prostor. Lakosil podrží puk.